Ale byl jsem, mi přišlo vedle Monči a schytal jsem Počkej, počkej, sekiru. počkej, počkej, počkej. Achievement Redemption, let's go! Cože? Is my achievement? To je jednička. Oh. Nebičuj mě. No on tě teďka hitne. Teraz budeš ľahšie bičovať, keď si ostrikaný. Keď ťa avatar on je ostrikal. OK. Nemáš ráda Aziatky postříkaný modrou mrtkou? Ne. Já nevím kam utíkat. Se líbí, jak to mám, jak to mám na té držce, ty vole. Kde jinde by si to chtěla mať? No mám to po celém těle, vole, ale hlavně na držce, ty vole. Počkej, tak to nemohlo být jeden. To musela být čistá skvadra. Tak jako viděl jsi, jak je velký, vole? Ne, ne, já to tam na mě pozeral. Ty jsi ho neviděl, jak tě hodilo, vole? Jo, jsem myslel skvěček, mě rozprávěl na mě. To neviděl, jak tě hodilo. Ne, nechcel jsem to vidět. Já nevím, skill checky, kurva. Opláčím. Jde zpátky, jde sem, jde sem. Back you, to jo. Byl pěkně na hovno. Zarefo, hitla tečko. Máš zač Zarefo?
Můři! Můři! Ty vole, tahle hra. Tamhle chceš heal? Chodil by se. Posvěd si na to. Teď, no, jde k tobě. Budu. Teď. No. Oh.
Už to vzdal. Jde za mnou! Nevím, čo, jestli tě downe. Pane bože, ty vole, ho držím 10 minut na sobě a tebe downe v prvních 5 vteřinách, vážně, Renčo? Vážně. Ty nechtěla chodit paletu Tikmun do jedna, vole, protože měla vždycky nadáváš. Já bych ti nadal, ale měla Zuz hodit. Pěkně, no.